To je pomalu Iza. To je tygr bílej. Jak dopadl ten chlap, který ho pokousal ten lev tady? No zrovna tady v sobotu byl. Jo. A je celý nebo má jizvy? No tak jako jizvy ty má takhle po rukách všude. Jo. A tou jednou rukou hejbe jakoby jen tak jo. Trošku. A, ale prakticky dopadl vlastně dobře na to, jak to vypadalo. Jo.